Přeji dobrý den a vítám vás u dalšího pokračování mé série na východoněmecké mapě ve hře Transport Fever 2. My jsme minule začali tady, nebo začali, spíš prodloužil jsem tady železniční trať do Aue, teda z Aue do Lauteru. A já jsem si to dělal jako přípravu tady pak na výrobu a distribuci paliva. Tady odsud budeme brát ropu, tam ještě nemám propojeno, tady jsem do té rafinérie trať. To bych rád dneska udělal, ale já jsem tady koukal, mě tady se brzo uzavře továrna, a, nebo brzo, za 6-7 dnů, jo. Ale mně to přijde docela škoda, protože tady máme taky ropnou rafinérii, tady, nebo takhle, tady máme ropný vrt, tady máme rafinérii a je to tady sice trošku kopcovité, tady bude asi velký most, vysoký nějaký, ale já si myslím, že bychom to mohli tady udělat. Takže já se nejdřív vrhnu tady na tohle, udělám tady vlaky, i když možná oni by stačili, ne, uděláme to auty, to bude jednodušší, ono to není tak daleko, já už mám ta auta rychlá, nebudu se s tím tady párat, tam vlak budem dělat tam na té druhé straně, takže tady udělám prostě auta, udělám tady, takhle to natáhnu semka, udělám tady prostě most naproti a jo, tady bude takhle vysokánský most, ale jako to se dalo čekat, já to ještě vejš takhle do roviny vytáhnu, dám sem tenhle drahý most, ale ten se sem krásně hodí, tady ten lanovej. A tak, paráda, no a teď s tou silnicí musím tady vystoupat zase nahoru. Tak, paráda. Nevím, jestli si stačí k tomu bližšímu, nepotřebuji to brát od toho druhého vrtu, stačí mi tady od toho bližšího bohatě. Tak, ono možná bude stačit ta stanice až někde zde. Já hned udělám tu druhou silnici, než začnu dělat ještě nějaké stanice, zastávky. Potřebujeme se dostat semka, takže nebudu to brát přes to město. Zase to vemem tady přes kopec. Zase tam bude nejspíš nějaký velikánský most, ale jako nevadí. Nevadí, tady si to trošku protáhnu. Tady uděláme silnici. Aha, můžu blíže, jasně, až takhle mohu, výborně. Tady mě to dělá tunel, no nevadí, jak tam bude mít tunel, já se z toho taky nezblázním, že? Tak to, tady to teda zase teda překlenem, jak jsem říkal. Tak. Já to tady asi ani nemusel dělat do roviny, ale jo, uděláme ten most aspoň do roviny. Tak. A teď už to tady nějak natáhnu nahoru. Tak, tady to udělám jinak, tuhle tu silnici asi, no, ona je to silnice mezi městy, takže ne. Chtěl jsem ji odpojit, ale ne, připojím se tady s touhletou. Zase se mi tady zavírá nějaký lom pro změnu, to bych se nedostal takhle k tomu asi nikdy. Tak, tady mě nedovolejí tuhle silnici, tak musíme tuhletu malou. No a jdem dělat teda stanoviště nákladní. Mně stačí tady ty malý, asi bez problému, stejně to budu dělat dál, pokud možno. Tak, ještě aby to bylo takhle trošku světlejš bílý.
Tak, tady udělám dvě stanice rovnou a tady, až si to asi trošičku srovnám, i když mě to bude stát nějaký prachy, no nevadí, jako kašlá to. Stejně nevím, co s prachama slovy z Cimrmanovy hry, nebo teda divadla, ze hry divadla Jary Cimrmana, aby byl přesný. Tak. Tak, paráda. Hned vedle postavím já tady mám takovýhle krásný depo pro nákladňáky, akorát smyslem nepásne, no tak musím zůstat hold u těch klasických starých malých garáží, no ale jako nevadí. To depo určitě někde ještě použijem. Tak. Nemám, no jasně, Štátbán asi stavět nebudem vůbec. Tak, tady mám jednu stanici, tady udělám dole druhou. Ta bude zase pro tu druhou trasu. No, asi tady v tom salu spíš. To už je moc daleko. Takhle už. Jsem dostatečně blízko, musím počkat, až se mi to uloží. Můžu udělat to druhý depo na druhém konci, takže. No, tak, takhle uvidíme především, tady musím udělat tu stanici. Náhodou až tady by nemohla být. No, nemohla spíš. Je to blbý, no, trošku už to, jako ne, že by to nedosahovalo, stačí to, ale já nerad stavím ty stanice, až když už je to na tom posledním stupni. Tak. I udělám třeba tady, no to tam udělalo nějaký, no neudělalo. A já tady teda postavím to depo, protože ať se podíváme taky na pořádný depo jedno, já udělám třeba proti. Tak. Paráda. Ale tady pořádný garáže. Jsou tady teda nějaký, no, nový auta, ale tak on je rok 2001, tak akorát tady ta Tesla sem nepasuje příliš, nebo jestli to má být Tesla, nevím, co to je. Tak, pojmenovat určitě nějak ty zastávky. Steinbach, tady napíšeme ropní vrt. Tady taky ropní vrt. Abych měl sledovat ten čas, abych se tady nezabýval volovinama a ono mi to mezi tím nevypršelo. Štrýpstone, rafinerie, já tam napíšu jenom rafinerie. Ne, afinerie, rafinerie, tak. A tady taky napíšu rafinerie, protože je to pořád rafinerie auto. Sice jiná, ale auto. Tak. Burza. Rafinerie. A tady bude rafinerie 2. Já jsem tam dělal ten křížek, že jo, tak. Paráda. A můžeme udělat trasy už a tím vás spustit to rovnou, protože jo, jako když takhle dělám ty autíčka, tak je to jednoduchý, že? Ale tak, já nevím, co jsem tam dával za barvičku, myslím, že tady tu hodně tmavě žlutou, plný náklad, čekat pořád a naložit jen a pouze ropu. Kde seš, ropa? Já jsem slepej a tady, ne, ten olej tady, barel, dobrý.
Tak a tady nechcem nakládat nic, tak a bude to Johann Georgenstadt, ježišmarja, další už to nešlo. Proba. Tak a druhá linka bude jo, ještě musím udělat třetí linku nějaký odbyt, asi tady do toho Steinbachu, protože tady toho budu chtít určitě málo. Takže plnej náklad a chceme ten olej, tak tady nechcem nic. A bude to pořád ten Johann Georgenstadt a bude to olej. Tak, paráda, dobrý. Tak, já ty linky tam hned nasadím vozidla, ať mi to tady nějak funguje. Nevím, kolik toho budeme vyrábět, takže zatím to nebudu nějak přehánět. Je tady cisterna taky. A oni asi můžou vozit barely, ale tady máme maniskany, jestli můžu vybírat panečku. Tady máme taky hezký 32. A co je to druhý? Nevím vůbec. Dobře, to je na 32, a když se podívám na tu Scania a Czech, jo, že tam jsou český, jasně, názvy, chápu. A tady taky 32, to se asi neliší, takže to je úplně jedno, co z toho zvolím. A máme tu jinou možnost, no jasně, to jsou ty Vanilla Trucky a tady mám ještě Man F2000. Jo, tak Man F2000, když tady vemu Shell Tanker, no, ten uveze víc a já tam dám třeba Scanie, ať to máme. Tady dáme Shell Scanie. Tak, dáme tam zatím dvě, uvidíme, když tak potom koupím další. No, oni obarvit nejdou asi, ale... Tak, tady... Tady dám další dvě, vypustíme, no houby tady dělají, jasně, ze dvou dělají jednu, takže tady mi stačí zatím jenom jedna Scanie. Tak. Tak, tady doufám, že to teda nějak začali plnit. Má blikací majáčky Scanie. Jo, začali to plnit. Ono asi to budu muset přidat, protože tady začali teda hodně vyrábět. A já potřebuju... to nebudu odklikat. Potřebuji dovést palivo. Kolik ho tu chtějí? 75, to je docela slušný odbyt. Tak tady udělám nějakou tu nákladní zastávku. Tady můžeme udělat zastávku, výborně. Tak, ano, a teď sem ještě musím dovést silnici, že? Samozřejmě zase přes kopce a údolí, přes hory, přes dvě mé zlaté parohy. Kde se pasou? Tak já to udělám, no, blbě. Jako když střelí do zatáčky. Asi tady hold budu muset zase udělat nějaký ten mostek, no, uvidíme. Tentokrát nemusím asi ten vysoký. Tak, a tady teda objedem ten lom, no, sice mi to tady dělá tunel, ale dobře, to mě jako netrápí nějak. T
Tak, no, za to tady máme zase mostík. No nic, tak budu hold utrácet, nedá se nic dělat, jako. Tak. A ještě to musím napojit tady, že jo, nějak. Tak. Jej, tady bude ale viadukt asi a tunel, protože je to tady nějaké hodně kostrbaté. Tak. No, to bude zajímavý. Tady musím sjet dolů do údolí a to zkusím takhle napojit přímo. No, se mi to přímo nenapojí. Proboha, proč? No nic. Tak. Tak tady takhle sjedu. Takhle sem. No, tak tady bude mít teda most jako za 4 miliony takhle. Tak ještě za víc, dobře. Tak tady bude zase velikánský, vysokánský most. Nedá se nic dělat, jo, co mám, co s tím můžu dělat, hold, prostě tam velký, jako ano, kdybych si chtěl tomu vyhnout, můžu to, mohl jsem to tudy obět, nebo tudy obět. No, ono by to možná bývalo i kratší bylo, kdybych to objel ten lom, tak já to ještě předělám. Já vím, je to, jsou to zbytečný vyhazování peněz, ale mohl jsem to si ušetřit cestu a obět ten lom z druhé strany. Takhle zbytečně tady. Tak. Já to nechci až k tomu, pro boha. Tak. A tady už nebude takovýhle most, to už není potřeba. Tam bude menší most. Tak. Nechci to napojovat. A nebo jo. A tak já to napojím, no, no se prstane. No jo, no, jenže teď mě nepůjde tady udělat silnice, že jo, z toho, ale. No, půjde. Tak, tohle se mi ale nelíbí. Jako, aby tu byly takhle dva mosty, to už je trošku moc. Takže já to takhle, no, tam už mám zase tunel. Tady mám jako menší mostík. Já si to nechám takhle. Tady dáme jenom násep a tady hold teda bude nějaký mostek. No. Já tady mám ještě takovýhle viadukty. No, jde, no. Tak, dobrý. Takže to mám propojeno. Tady se mi jenom nelíbí to napojení. Já bych to chtěl rovně tu silnici, a to nemůžete udělat líp. Vždyť jsem zboural silnici, kterou jsem zbourat nechtěl, teda vůbec. No nic nevadí, ký tam zase vyrobím. Tak, takhle. No a teď to teda tady napojím nějak. No, ono si stejně nepomůžu kouchám a to je jedno. Tak, paráda. To je tady trasa plná mostů. No, zase je to tady zbytečně do zatáčky, ale na to už kašlu. To se sem ještě nic nedovezli, teď mě toto zavřou, tu fabriku. Do prčí, to sem nemůžete vést nějaký náklad teda s tou ropou, s tím olejem. Tak jeď, nečekej a uháněj, nebo mi tu zavřou. Za 50 dnů to teda nevím, jestli zvládne. Doufám, že jo. To nevím, jestli sem dojede. Já budu muset asi stáhnout ten běh času, protože jako já
si nepomůžu, ono se to mění zároveň s tím, já to nezvládnu. Doprčis, kde seš s tou cisternou? Až tady, to je dálka, to ti to trvá. Ty sem fakt včas nedojedeš. To je v pytli, takže jsem to celý stavil zbytečně. Všechno jenom kvůli tomu, že tam zbytečně čekal místo, aby vyrazil. No je taková moje chyba, no, neměl jsem mu ten na ten první náklad dávat plný, aby jel. Kde je? Tady je. Tyjo, to nezvládne. To nezvládne, 10 dní. Tam nedojede. Do prčic, no tak to jsme váhy. Ach jo, no tak chybička se vloudila, bohužel jsem to nestihl. No. Dobrý, no. Nic, no, tak to můžu zase zrušit veselé. To mě teda mrzí, ale jako opravdu viděli jste sami, že jsem se snažil, no, ale nezdařil se, no. Tady žádná rafinérie jinde ani není, to nemá cenu. Takže zrušíme i tady tuhle tu linku, jako je to zbytečný, no, jako škoda, opravdu, jako je to samozřejmě moje chyba, jo, měl jsem opravdu tady nedávat, aby čekal na plné naložení. Tady nám zrušej lom, ale oni jsou tady dva, takže to se nic neděje, to řešit nemusím. Tak nic, tak se vracíme tady zpátky dolů, doufám, že tady budeme úspěšnější. Tady teda budeme dělat vlak, musím se tady nějak dostat z této stanice tunelem pod tady tou osobní stanicí a tady někde, tady asi zruším tuhletu cestu, protože si nedovedu představit, že bych to tady jako protáhl a jdem teda dělat... Potřebují se dostat kam pak, sem pak. Sem, tak. Takže, začnu asi stanicí, nákladní, kde seš? Tady koncovou, protože tady je stejně roh mapy, tam už nikam dál nejedem, trolej tam nechci. To já si vytáhnu silnicí, takže to je v pohodě, to můžu udělat klidně takto. Tak rovnou tady tu silnici udělám, než na to zapomenu. Super. A mě teda mrzí, že se tam to nepovedlo. Proč tady je lesnic, když je to nějaký Alteronda? Tak, depo tady budu muset udělat, tam to bude zajímavý, na druhé straně tam nevím, jak tam to depo umístím, ale nějak budu muset to vyřešit. Tak, no a tedy jdem teda dělat to nejhorší, což je teda tady nějak se odsud dostat šíleným způsobem. Se tady potřebuju napojit tady na tuhletu silnici. Tak, takhle mě to teda tady udělalo, výborně, super, paráda. A ještě se musím tady překřížit tuto silnici, no to jste udělali pašácky přímo. Chuj, tady XL. Hůř už to nešlo, vážení. Takže my jsme tady totiž jako, jasně, tak já to udělám tak, aby byl níže. Tak to udělám jinak, udělám to tady podél této silnice. Jsem si myslel. Tak, srovnat.
Já nevím, co mi to tady takhle blbne. Toto neumíte postavit normálně rovnou silnici, teda železnici, asi ne. Tak, proč je tady takový hrozný převýšení, to teda nevím. Bude horská dráha, a ne železnice. Taky to můžu udělat, no to zase mi tam udělá. Tak, co to tady udělalo? No, to je přesně to, co to nechci, aby to udělalo. Nic, já tady zastavím dopravu a zbourám ty silnice. Silnice udělám pak, udělám tam třeba přemostění, protože tohle je... poněkud komplikovaný úsek. Já jsem říkal, zastavím. Tak. Zbourám i tohleto, udělám tady prostě nejdřív tu železnici a pak budu teprve řešit. Pak budu teprve řešit nějaký... Asi nám to udělal tunel, ale dobře, jak tam bude tunel. Tak, a teď teda co udělat s tímto? Jsem říkal, že tady klidně udělám most, co? Samozřejmě můžu. To tu srovnám. Tady nevím, jestli udělám takhle most pod mostem, to si nejsem jist, jestli se mi hra dovolí. No, tak to je hrozný. No, asi tady nechám ten úrovňový přejezd, no. Asi jo, no, dobře, tady necháme tohleto a tady teda uděláme ale most. To měl napojení tady, spíš podjezd koukám. Spíš podjezd než most. No, most by mi ani nešel totiž. Příliš strmý sklon na tunel, jo. Teda nevím proč. Koukám, není to tak úplně jednoduché. Dobře, a když to začnu stavět až úplně odsuď. Mi to ani nedovolí pro jistotu. No, jasně. Zajímavý, takhle to dovolí, jo. Dobře, já to udělám takhle, tady tohle, tady to ubourám. A teď to teda zkusím napojit. No, tak ještě kus ubourám. To je trošku komplikované tady, tak, dobrý, teď už to snad bude spokojený. Tady teda tohle to je teda dost jako růza, jo. Proč jste to neudělali trošku ještě jednou? Nelíbí se mi to. Tady udělám takhle toto. Tak, to už vypadá lépe. Tak, dobrý, paráda, můžu pustit. Tohle, jasně, tunelem tady jezdí linka, super, výborný. A
Koukám toho nářadí docela dost, tak já bych tam mohl ještě přidat autíčko, co si myslím. Tam jezdí jenom jedno, který vozí 18. Stojí mi v koloně. Otvora. Ano, to je hezký. No, tady je dopravní kalamita zase. Vždycky, když si někde udělám cestu, tak mi tam začnou jezdit. Pro boha, proč? To nemůžete jezdit jinudy. Asi ne. No, tak já si budu muset vyhradit ty cesty pro sebe. To není nějak jako možný, protože tohleto je jako šílený, abych tady furt prostě... Jezděte si někudy jinudy. Jakou jinou cestu si vyberte, tak. Ještě tady to vlastnictví, kde to bylo. No, to bych se nikam nikdy nedostal, že jo, vůbec. Furt bych akorát stál v kolonách tady. Tak a já jsem chtěl přidat ještě jedno autíčko. Mám na 18, dobře, tak najdem něco s podobnou kapacitou. To už tady asi nenajdu, že? Wi-Fi už samozřejmě dávno nemám, já už tady mám jenom kamiony. A nebo tady ty many. Vanilla, vany. Jsou na 17. Iveka jsou na 26. Tak tam dáme Iveko, no, a se na to můžu vyprdnout. A asi Iveko na... Hele, tady to je na 13, ne, to je na 26. A vidí, jak tam dáme Iveko, já se na to můžu vyprdnout. Nějaký obyčejný, tady třeba už máme modrý, tak už nemusím přebarvovat aspoň. A teď nevím, který nářadí to bylo. Tohle, tak. Podíváme se na tebe, Iveko. Jo. Jako v roce 2003 už je tohleto poněkud staré, jo, ale dobrý nic. Nic. Pokračujem tady s tou železnicí. Já jsem říkal, že tady musím udělat depo. Jinak bych sem nedostal vláček, kolejáček. Tak. Rovnou tady udělám trať. Odsuď. Semka. Tak, plný... A naložit ropu. Tady nenaložit nic. A bude to AUE ropa. Ráda. Ještě druhou trasu. Odsuď. Semka. Olej. A bude to lauter. Olej. Proč mi to tam ukazuje tu tramvaj, nevíte? Protože mám vybranou tady
Já jsem to udělal jako tramvajové linky. To mě neříkejte vůbec. To mě vůbec neříkejte, že jsem to udělal jako tramvaj. A doufám, že ne, no, no to poznáme. Jo, já tady ovšem nemám žádný depo, a depo, nebo takhle, depo mám tady, ale to nemůžu použít, aby dostal vlak sem, že? No, to není dobrý, takže já tady asi tu trať prodloužím ještě a nějak tady budu muset udělat další depo. Jsem teda logisticky tohle to moc nevyřešil. Tady by se jako hodilo takhle trojúhelník. Což bych jako teoreticky i možná... No, nezvlád, protože já nemůžu tady takhle trať odbočit. A já se na to vygašlu, nebudu to komplikovat. Nebudu to komplikovat, prostě tady udělám další depo a to. Když někdy budu mít chuť, tak to předělám, ale teď na to kašlu. Tak. No a jdem tam, jo, ještě nějakou trasu tady na distribuci toho paliva, což teda jako vezem jenom semka. Vezem to sem dokonce, což je dobrý, protože no, jednak je to kousíček, ale o to mi ani tak nejde, ale spíš, že nebudu muset jezdit někam do centra, že jo. Tady je sice jako přejet jednu tu křižovatku, budu muset, ale dobře, to ještě přežijem. Tak tady teda musím udělat někde nákladní stanici, doufám, že se mi tu vejde. Nevejde. No, nevejde. Tak na druhou stranu. Zase se mi nelíbí, že je to tam takový... Víte co, bylo to zase, jo, to už je lepší napojení, paráda, nějakou garáž tady někde mám, někde asi jo, předpokládám, ale kde, vůbec ji nevidím, nemám, dobře, tak sem ještě musím někam nacpat garáž, vůbec nevím kam. Asi tady takhle tohle zbourám a bude to a udělám jí vedle. No asi tady budu šetřit, tady nebudu dělat tu velkou, uděláme tu malou. Tak, linka, odsuď, semka a zase zpátky. Vůbec nevím už, jakou barvu jsem používal na palivo, myslím, že červenou, ale nejsem si jistý, no to ne, to tady budu mít dvě červení, tak dáme nějakou takhle tu tmavě červenou. Tak, palivo, tady seš. A bude to... Lauter... Palivo pomocná. Tak, tady teda, jo, moment, to nechci novou linku, ale neudělal jsem to, neupravil jsem to. Tak, tady vyšlem jednu cisterničku, nemusím tam dávat víc, tady je kraťonký, takže proč tam dávat něco
s větší kapacitou. Aby tady stačilo i to Isuzu, jo, ale to tam dávat nebudu. Máme tam zase tady to Iveco. Aha, byla tam cisterna, tam není cisterna. Ono jako ne, že by jí nemohl vozit, ale to vypadá blbě. Nic, tak to povezem na Valníku v Sudech, no. Asi, co mi zbyde, hele, a tady mám tohleto, tady, to by možná i stačil tady ten van, jo, tady dodávku. 6, no tak asi jo, tam dám prostě, budeme vozit 6. A s Peugeotem Boxerem budeme vozit 6 nákladů, já si myslím, že to bohatě stačí. Když tak přidám, že jo. Dokonce jsem mi tu barvu trefil, neumyslně sice, vůbec jsem si to neuvědomil, ale trefil jsem, lauter palivovomocná, tak. Pak seš, jo, paráda, máme krásný moderní autíčko, nevím, jestli už se teda dělal tenhle boxer zrovna v roce 2003, ale nevadí, a ještě nám zbývá vypravit ty vlaky, no, takže tady vypravíme první vlak, ale tady mám ty Stadlery jsou na 25 a tam jsem pak, já jsem bědoval minule, že máme Desiro, který jsem chtěl na málo lidí, že to bylo na 30, tuším. Desiro, no, na 30. Ale to bych mohl nasadit tam na tu málo výkonnou, nebo na tu trať, kde není tak velký provoz. Akorát teda, že by to zrovna v tomhle laku musel mít, no to už je jedno. Tak, ale to nás teď nezajímá, teďkon chceme nákladní vlak. Tady, no, 1000 mm trať tady fakt nemám. Asi tam dám už tady tuhletu lokomotivu, jako mohl bych tam asi rádi. Tady byla ta jedna výkonnější, že jo, tady 1100 kW. Tam dáme asi tuhletu. Stojí 4 670 000 údržba, no tak to je hodně velký rozdíl a taky hodně velký rozdíl ve výkonu. Dáme tam tohle, když tak to vyměním. Jo, tady máme soukromí ještě. No tam máme taky mnohem menší výkon. Tak a chceme vozy zboží, chceme nějaký cisterny. Cisternový vagón na 22, 25 tun. Máme tu ještě jinou možnost, tady na 18, 15 tun, no tak to se mi skoro vyplatí tam nasykat tady ty menší, protože když jsou 15 tun, že jo, to, ta lokomotiva, jo, tam to vůbec je o 4 víc sice, ale jo, stejně je rychlejší, než se to nejede, takže jako asi tam nasykám tyhle ty, tak. Myslím, že ze začátku ani 90, ale jako jo, ono to palivo asi půjde rychle. Tak a jo, tady mám linku, kterou jsem nedodělal, jasně, a to byla tady AUE Europa. A podívám se na tu linku, zase zruším, stejně tam je. Tak, jedeš. Má strašný zvuk ta lokomotiva, teda, no pravda, na tuhletu stanici je to tady trošku, jak když tam plivne, jo, ale dobrý. A ještě musíme udělat druhý vlak, který bude teda jezdit tady z druhé strany, no. Tam by nám stačila jako teoreticky poloviční kapacita, jo, protože no, tak 54 to nevadí, on si chvilku počká, jako jo, ale to je tak. No a lokomotivu asi tam dám tu stejnou, co budu jako s tím experimentovat, pak ji měnit. Tam dám prostě to samý a to. Nebo by, že bych tam dal tady tuhle tu soukromou zatím.
Že ono by to stačilo, tak tam dáme tuhle tu slabší, tak. No a to bude pro dnešek už asi všechno, já už fakt jako vám nemám co nabídnout. Mrzí mě, že jsme nedodělali teda tamto včas. To mě jako fakt jako naštvalo, ale to tady je zácpa. Tady ten pilíř je prostě... No, vlastně se mi tam udělal kvůli tady ty spojice, počítám. Ale... No nic, no. Jo, tady je dopravní kalamita, přestože tady je čtyřproudovka, tak to stojí prostě hrozný úplně. Katastrofa, tady je ještě taková ale silnice. O, to jsou věci. To ani nejde dát. Tak já nevím, jestli tady ani neumíte postavit pořádnou silnici, to je s váma hrozný tohleto. Tady zbourám teda půlku města. No, bourám to tady pěkně, no, jo, a tam dělám ještě navíc špatný silnice, aby měly být tady ty městský, že jo, no, nic, to vše jedno. Tak, semafory dát do háje. Protože semafory jsou zlo, tady aspoň. Tady se mnou, když ona je fronta, ještě se dělá tady. Tady na ten kruháč jezdí, no. Strašný. No, tady už nemusí být městka, to už jsme mimo město. Ani silnice si neumějte je zupgradovat, to je hrůza s nima. On i ten kruhový objezd si tady na třicítku. Proč pro boha? Dobrý, tak jo, pro dnešek je to všechno, já si do příště zase najdu něco zajímavého, nejspíš zase nějakou osobní dopravu budem dělat, docela mě láká tady někde postavit expres, jo, když se podívám nějaký město, tady cíle, ne, já už ani nevím, kde to mám teď hledat, ale já si to, jo, tady, je to vlastně správně, jo, tady vidíme, kam lidi chtějí cestovat, hodně chtějí cestovat tady do Aue z tohohle města a ještě víc do Green Inu. No, takže Aue máme, kde máme Aue, to je hned vedle, dobře, tak tam nějakou dopravu mají a Green Inu je kde, to je tady. Takže to, no, to je na Express, je to blízko sebe,
No je jedno, něco vymyslím, nebo můžeme tady ze Svěnic se podívat do Aue. Svěnic Aue, no tam taky vlakové spojení mám vlastně. A ještě kam jinam chtějí, taky do Greenhainu, no to je taky hned vedle. A do Lesnic chtějí, no to je taky hned vedle. To je všechno vedle sebe. Já si něco najdu každopádně, jo, takže uvidíme něco zajímavého, kde by se ten expres vyplatil. Pro dnešek vám děkuji za pozornost, mějte se krásně a ahoj příště.